Ahoj a vítejte u dalšího videa a dnešním videu si ukážeme týdenní slevy a bonusy, co jsou v GTA Online pro tento týden. A musím říct, že tento týden se Rockstarům opravdu vyved, protože přidali spoustu nových věcí. Ale než se na to vrnem, byl bych moc rád za like, odběr, komentář a nějaké to sdílení a já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. První novinka je Stash House, který se dnes nachází na této lokaci a každý den se ta lokace bude měnit. Když do toho domu vejdete, tak budete mít za úkol zabít pár NPCček. Potom si ty NPCčka zabijete, budete mít za úkol najít kód k sejfu a jako odměnu získáte supplies do vašeho biznesu. A pokud nevlastníte ani jeden biznes, tak získáte 30 000. Druhá novinka je Gcash. Ta se dnes nachází na této lokaci a každý den se taky bude měnit. Potom, co budete na dané lokaci, tu Gcash taky musíte ještě najít. A na této lokaci se může spawnout na 5 různých místech. A jako odměnu získáte peníze, náboje a nějaký snacky. A někdy se taky může stát, že nechtěně taky získáte nějaký policajty. Třetí novinkou je Street Dealer, který se denně nachází na 3 lokacích. A u dealera můžete prodávat vaše produkty, pokud teda na ně máte business. Ve hře je také nové auto Pantery, pokud se teda takhle správně čte, ale jinak stojí 2 miliony 170 tisíc. Ale to ještě není vše, protože ve hře je ještě nová 50 místní garáž, která stojí 2 miliony 740 tisíc. A v interaktivním menu si pak později můžete nastavovat, jaký patro chcete. Takže každý patro může vypadat trošku jinak. A jako poslední novinkou je random event, který se jmenuje Store Robbery, kde budete naháně zloděje, který ukradl peníze v sámošce. A buď si ty peníze necháte, anebo je vrátíte do obchodu. Podium vehicle pro tento týden je Cheetah Classic. A Priceite vozidlo je Cowcat Classic. Abyste ho získali, tak musíte být top 1 v 5 Car Meet závodech. A teď se jdeme podívat na pořádný slevy. První sleva je na Euros, druhá sleva je na Krieger, třetí sleva je na Emerus, čtvrtá sleva je na Trax, pátá sleva je na Wagen, šestá sleva je na Nightshade, sedmá sleva je na Kanjo SJ, předposlední sleva je na Clubhouse a MC Businessy jsou taky ve slevě. Tam triály pro tento týden jsou na North Chumash, Pacific Bluffs a na Elysian Island. A double bonusy jsou na Relay a Store Robbery. A 1,5 bonusu je na Street Dealery a Gcashes. Dvakrát rychleji se dělají produkty v MC biznesech a dvakrát víc supplies získáte z resupplies misí. A co bych vám tento týden doporučil? Určitě pokud máte peníze, tak si určitě kupte Krieger anebo Emerus. Jsou to skvělý auta na závody a pokud ještě nevlastníte MC business, tak si ho rozhodně kupte. Ale to je pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Byli bych za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem, jako je Cookies, Pegasus, August, Black, Roxy, Taffy, Alderman, Matyáš 69, Vítek Straka, Holub Lukáš a Big Homians. Díky homies, mějte se a ahoj.